Začínáme další Houseboat, točíme ho v nádherném prostředí U6 v Dolních Vítkovicích a já jsem velmi rád, že tady mohu přivítat legendárního Karla Loprajze. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den, přeji. Pane Loprajze, já začnu citátem, který jsem našel někde na internetu. Řekl ho údajně nějaký závodník, co jezdil Le Mans, a ten řekl, když máš pocit, že je všechno pod kontrolou, tak jedeš pomalu. Dá se takhle jezdit i Paříž-Dakar, nebo jezdil se takhle závod Paříž-Dakar? Tak samozřejmě, když se jede na vítězství, tak se musí ten plyn zmáčknout až na podlahu, aby se dosáhl co nejrychlejší čas. Takže fakt to je tak, že prostě plyn na podlahu. Ano. To ale nemáte šanci číst cestu, to se musí tím pádem na intuici, na cit, že prostě... No tak tam je to dané tak, že itinerář má navigátor, ale ten upozorňuje jenom na takové větší nebezpečí, které můžou nastat. Ale řidič to potřebuje zhodnotit, hodit do počítače svého a vyhodnotit tu rychlost a tu situaci, která je. Takže to je opravdu věc, já bych se nebál použít slovo intuice do jisté míry. To tak. Je to tak, protože ta posádka už je sehraná, už ví, co od jeden od druhého může čekat, jak ten navigátor čte ten rozpis a ten řidič podle toho musí reagovat. Když jedete kamení, tak asi musíte pomalu. Tam byste prostě urval kolo hned. Ale když jedete písky? Ve velkém kameni se jede pomalu už kvůli tomu, že jsou většinou ostré a jsou nebezpečné na propíchnutí pneumatiky, kterou jde zničit. A v písku, tam je taky třeba přečíst ten písek, jak je poskladaný. On, když je nafoukaný dobře ze strany větru, tak je pevný. A právě ten přelom té duny na druhé straně bývá měkký, do té měkké, jako naváte písčiny se dá lehce zapadnout. Jak se jezdí pláž? Já znám ty nádherné záběry Zikmunda a Hanzelky, jak jeli v Brazílii s Tatrovkou po pláži. Pak vím, že to zkoušel Dan Přibáň s Trabantama a teda škaredě zapadli, že to byl velký boj, aby o auta nepřišli. Jak se jezdí pláž? Vy jste jel s kamionem po pláži. Pláž je vynikající věc, pokud máte prostor, kde můžete uhnout. Jedete na hraně té vody, která vlastně stíká dolů. A to je beton. Tam můžete jít 140. To fakt unese i kamion. Opravdu, to unese, protože to je tak vlastně spojené, ta voda s tím pískem, že to vlastně udrží ten kamion a jedete rychle, neboří se. Ale když to přeženete buď dolů nebo nahoru, to znamená buď do vody, tak vás to zbrzdí. A když nahoru ta voda už tam není, tak to se začne bořit. Je to třeba... Srdce 250 za minutu a člověk drží volant. No, je to tak, no. Nesmíte cuknout volantem nic a držet tu stop a pořád i číst, protože ta voda taky není furt na stejné místo. Ne cuknout, to musíte kopírovat vlastně tu vodu, protože když si vezmete moře, tak ty vlny jsou různé, že? Tam jedna jde až nahoru, no a teď ty za ní už je prázdno, takže musíte tu hranu kopírovat. Jo. Je to třeba hlídat. První vaše vítězství bylo tuším o 9 minut, nebo o 9 a půl minuty. Tak, přesně. Co to znamená 9 minut v tak rozsáhlém závodě? To znamená, že za 9 minut nestihnete vyměnit ani kolo. To je prostě o prsa. Je to o prsa. Vždycky jsme říkali třeba, že jsme si někde i pročurali vítězství, jo? Protože zastavíte a to nestihnete za minutu. Ano. Jedete třeba stovkou, teď musíte zastavit. Najít pevný místo, kde to auto zastaví i se rozjede, jasná věc. A než vystoupíte z auta, odpoutat se, protože člověk je připoutaný, bez připoutání to nejde. Než se odpoutáte, než vystoupíte z auta, teď to momentálně nejde, kdyby člověk hned chtěl. No a obejdete auto, než uděláte potřebu, nastoupit, zapnout se, rozjet se znova. Nabrat tu rychlost zase. Jaké zrychlení má takový kamion? To jsou speciální potom. Když to první jako, byl v podstatě sériový vůz, pokud se napletu. Větší část těch aut, co já jsem měl, všechny auta, co já jsem měl, byly sériové. S úpravama pro závody. To naše nejlepší auto, které máme. Puma? Ano, to je Puma, tak to prošlo linkou normálně. S komponentama, které už byly nachystané na těch napravách. No, aby byly perování hlavně a tlumení. Takže všechny tyto do dneška, co jezdí Jaleš, tak má seriové věci, které používá na to auto.
Vy máte ve své kariéře úžasná vítězství, ale taky jako neuvěřitelné ztráty. Diskvalifikace, když jste přijeli pozdě na start, protože jste tahali z bahna ostatní auta. Jak to přesně bylo? To byl náš první ročník a to jsme vlastně sbírali zkušenosti a nevěděli jsme co jak. Tam byla předposlední etapa, byla rozdělena do dvou částí. A my jsme byli v situaci, kdy jsme v té první části dostali defekt. Stejně na tom byla i druhá Tatra, a my už jsme neměli náhradní. My jsme měli v té době ještě normálně klasické pneumatiky s dušema. Tak jsme v té neutralizaci, mezi těmi etapama byla neutralizační zóna, a tak tam jsme zháněli duši, aby jsme mohli pokračovat v té další etapě, protože tam, kde jsme pichli, tak už jsme neměli co nasadit. No a tím pádem se před nás dostala spousta vozů, které neměly problém s defektem a jeli dál. A ty potom zapadly v místě, které prostě se nedalo nikde objet. My jsme tam měli společně s klukama z Jazu a to se Jirka Mockal tenkrát jel napředek, jenom na přední pohon. Ptal se, jestli to tam projede, a oni mu řekli, že jo. A tam byly takové prostě velké močály, které jsme projížděli, kde kabina byla pod vodou, normálně to stříkalo přes kabinu. Aha. Takže se nedivím, že ty auta, které jeli před náma, že tam zapadly. A my jsme přijeli za ním a neměli jsme šanci projet. To byla taková vesnice před cílem, tak jsme čekali do rána, protože to bylo na bažině. Jestli jste někdy zažil bažinu, tak stojí auto, jenom se o něho opřete a to se tak pěkně houpe. No a teď máte strach udělat krok, abyste tam někde nezapadl. A tak jsme čekali do rána, až se rozední, jsme si to prošli. Projeli jsme to a pak jsme vytahovali ty kamiony, které byly zapadlé, aby se mohlo pokračovat dál, a přijeli jsme do cíle, který už vlastně nebyl. Tam je podmínka, že musíte ten cíl ještě stihnout, pokud funguje. Oni už odstartovali závod a byli o kus dál, takže my jsme vlastně nestihli start do poslední etapy. Tady tyhle ty ztráty k tomu závodění patří, podobně jako vítězství o 9 minut. V Senegalu jste desítky kilometrů před cílem měli poruchu. Jak to prosím bylo? No, to byl fantastický závod, protože my jsme den předem stáhli ztrátu na prvního a to byl kamion Perliny a získali jsme i náskok na něho. Ale jeli jste si pro vítězství prostě? Jeli jsme si, to už říkali, to poslední etapa, to už dotlačíš do cíle. A to byl den blbec, protože my jsme odstartovali a to bylo na hraně toho písku na vlastně moři nebo u moře. No a tam jsme zjistili, že to auto nejede. Prostě jak kdyby nás někdo držel ze zadu. A teď zjistím budík, tlak oleje, nula. Říkám, něco se děje. Tak jsme zastavili, zvedli kabinu, dolili jsme olej. Jo, věděli jsme, že ten olej teče. Ale neviděli jsme odkud, to bylo celé slité olejem. No, jak jste byli daleko od cíle? To bylo 40 km od cíle. To nás šestý kolka táhla, pak jsme měli defekt ještě. No a ten prostě, ta poslední etapa je dána tak, že je na to krátký limit a my jsme ten limit na to dojetí nestihli. Tím pádem jsme za to nestihnutí toho limitu jsme dostali penalizaci. 4 hodiny, která nás odsudila z prvého na čtvrté místo. To je strašný. Jak se s tímhle vyrovnává? Já bavil jsem se o tom s Marianem Jelínkem, mentálním koučem Jaromíra Jágra, Karolí Plíškové a dalších. A bavil jsem se s ním právě o tom, co třeba dělá psychicky fotbalista, který ve finále nedá penaltu. Co dělá závodník, který si jede pro vítězství a prostě ten stroj ho tam nepustí? Tak my jsme to dost těžko vesli v ten moment, protože samozřejmě se každý vidí v cíli a napevně. No jasné. No a teď jsem, potom jsou ještě technické kontroly po dojezdu, je park firmy, kde musíte auto mít zamčené, tak jsme chtěli to tam postavit a oni říkají, ještě půjdete určitě. Přišel jeden pořadatel a ten to asi neměl dobře spočítané, tak my jsme měli ještě nachystané na oslavu vítězství takové ty petky malé. My jsme měli malou chladničku, takže jsme do toho dali slivovičku a můžeme taky zúčastnit a oslavit to vítězství.
No a tak jak jsme byli všichni vyšťaveni, protože nejvíc to odskákal Radek Stachura, který ten olej dolíval vždycky na tom horkém motoru, takže ten drapl tu sklenku a myslel, že to je voda, a tak se to pořádně napil. Tak Radek to oslaví. My jsme to nějak strávili už potom. To už se nedá nic dělat v tom případě. A není recept, že byste řekl, co si člověk řekne druhý den nebo za měsíc, nebo už se chystá na další ročník? To je třeba hodit za hlavu a jít dál, protože to prostě se stane. Je to technická závada a nestala se dřív, ale stala se až po krásném závodě, který jsme dotáhli do té předposlední etapy na první místo, no ale ještě kousek chyběl. Na které vítězství nejradši vzpomínáte? Otřepaná otázka, určitě nemáte rutinní odpověď. Ale je to jednoduchá odpověď, protože je to zvláštní závod, který se jel jenom jednou. Start v Paříži i cíl byl v Paříži. To byl Paříž, Dakar, kde byl jako půl závodu přestávka a zpátky po pobřeží Maroka do Francie. No a tam se nám podařilo, startovali jsme s novou Tatrou, kamion hasičský, který byl jako prvně uveden do závodního provozu a my jsme s ním absolvovali závod, který v celkovém pořadí, autokamion, jsme skončili na 6. místě. To se do dneška nikomu nepodařilo překonat, takže to je něco úžasného. S tou hasičskou Tatrou vůbec jste jako zamíchali světem kamionového závodění, ale oni vám i nakonec sebrali banditi. Je to pravda? No, ano, nám jiné osobně, protože my jsme s tím autem taky prožili to nej. Bylo to dvě první místa, jedno druhé místo na Dakaru. Pak jsme dostali Tatru Pumu. A ten hasičák ještě s tím dalším jel doprovod. Měli tři auta v tenkrát. No a stalo se to, že byla ta naše dvoučlena, nebo ty dvě auta, které jeli spolu, tak byly přepadeny, prostřelili jim pneumatiky. A protože si neuměli ty pneumatiky spravit, to byly centrálně ovládané, takže když prostřelili jednu, tak ten vzduch utek ze všech a oni si to neuměli spravit, auto zůstalo na místě. No a to druhé, s kterým jsme my předtím závodili, tak do toho naskakali, přeložili ještě z toho druhého auta všechno, co se dalo, kromě centrály, která byla těžká, přičruhovaná k podlaze a zmizeli neznámo kam, do dneška nevím, kde to auto je. To jsou věci. My máme, nevím, jestli to je česká specialita, nebo jestli to je i po světě, jakmile je někdo moc úspěšný, tak si počítají jenom vítězství a když je druhý, tak se řekne, nepovedlo se jim to. Sáblíková, když je druhá na mistrovství světa, tak všichni říkají, Sáblíková neuspěla na šampionátu, byla druhá. Ono se pořád mluví o vašich 6 vítězstvích, ale vy jste měl taky 4x stříbro a 1 bronz, jestli se nepletu. To je přece, toto je obrovský fenomen, 11 let, prostě vždycky na bedně. A tam byly další umístění, čtverky a tak, ale i to vypadnutí k tomu patří, protože neznám nikoho, té silniční motocykly nebo jakékoliv závody. To vítězství je samozřejmě krásná věc, ale ty neúspěchy se stanou každému. To je technika, která zradí v ten nejméně žádaný okamžik. Messner říká, že vítězství a úspěchy jsou bezva, protože mu pomůžou v popularitě, ale že jeho lidsky vždycky nejvíc posouval krach. Že to vítězství je důležité, aby si člověk věřil a měl sílu a energii pokračovat dál, ale jakože lidsky, mentálně, silou osobnosti ho vždycky nejvíc posunul průšvih. No, prostě nějaký debakl. Tak to vítězství, když přijde, tak přijde. Oslavíte ho a nějak se to nerozebírá, ale když je ten krach, tak se jde do důsledku, proč byl ten krach, z jakého důvodu, jestli to byla technická závada a jak k ní došlo, jestli se udělalo něco špatně, nebo nějaký špatný servis, nebo to byl nějaký vadný díl. To se potom rozebírá víc. Když si vezmu denní režim na takových závodech, to už je věc, která si myslím, že může mít i paralelu třeba pro spoustu manažerů, kteří jedou v obrovském zápřahu a prostě jedou 16 hodin denně a co já vím, a přehání to, tak já si myslím, že na takových závodech to asi přeháníte. Tam asi se moc nenaspí, protože jedna věc je závodit, druhá věc je připravit auto, aby mohlo druhý den pokračovat. No tak já to rozdělím třeba. To byly ty začátky, kdy jsme jeli poprvé, tak jsme byli jako tříčlenná posádka ve dvou kamionech, jo? Ty jsme byli dva kamiony stejně. Ale to, co jsme si jako nadrobili na té cestě, jestli jsme udělali nějaký průser, něco,
ohli nebo něco zlomili, tak jsme si to sami museli spravit. Uh-huh. Protože jsme neměli žádného jiného mechanika. Takže tam nejdříve jsme přijeli do cíle. Bylo důležité dát auto do takového stavu, aby ráno mohlo startovat a pak jsme mohli odpočívat. No. Takže někdy to bylo jenom hodiny. A z začátku jsme měli i etapy, kdy jsme měli denní etapu, pak 2 hodiny pauzu, pokud jsme stihli ten limit. Uh-huh. A pak nástup na noční etapu, která se jela vyloženě v noci. To bylo zajímavé. Co, vás se na to zeptám, co děláte proti únavě za volantem? Tak já mám tu výhodu, že jsem zvyklý jezdit a když ta únava na mě jde normálně, tak otevřu okno třeba, nebo když jedu v normálním provozu, tak můžu jí zastavit a třeba se projít, nebo nějak to prostě přerušit tu jízdu. Když to na těch závodech se ta jízda jako přerušit dále, je to ztráta času. No, jasně, tam člověk nechce. No. Máte nějaký recept, jak poznáte, že už jste unavený moc? To si myslím, že je obrovská zrada, že člověk řídí a řekne si, jasně, už jedu dlouho, začínám být unavený i v běžném provozu, ale jak poznat, že teď už to je moc, že teď už fakt musím zastavit, teď to není na to, že ještě pojedu 10 minut nebo 10 kilometrů? No to je právě to nejhorší, že člověk, když se blíží k chalupě, tak si řekne ještě 50 kilometrů. A už cítí, že ty oči padají, že ta soustředěnost už není taková, jak by byla za potřeby. Tak je lepší zastavit. To, opravdu to je cítit, že to si člověk řekne, teď jsem projel nějaký úsek a nic si moc nepamatuju, no, jestli, protože to znám ty cesty blíže domů, tak je lepší opravdu i těch 50 kilometrů před tou chalupou zastavit a udělat to kolečko kolem toho auta. Polárnické pravidlo, it's not over till it's not over. Není konec, dokud není konec. Přesně tak. A jídlo, mít energii, jako, když jedu autem do Francie, po dálnici, fajn, v klidu sedím, ale představa, že bych to jel po té harbolaté trase, natřásal, no všechno, má člověk chuť na jídlo při takových závodech? No, možná chuť, ale nemá šanci, protože já, když řídím, tak kluci vedle, který seděl vedle mě, Radek Stachura jako mechanik, a pak navigátor na kraji, tak ti vždycky mají šanci balíček, který dostáváme na cestu, rozbalit a pustit se do něho. Tak tam byly většinou takové ty činky různé, které kaloricky tam na kousnutí aspoň něco, takže vždycky jsem dostal nějakou mňamku, abych úplně nezahladil. Tak maximálně tyčinku jenom nějakou? No, kousnout třeba, protože já nemám čas řídit jednou rukou a řadit třeba, nebo no, tak Radek mě krmil. Takže opravdu jako celou tu etapu prostě ruky na volantu. Ne, že byste nějakou si, teď to bude dobrý chlapi, něco mi podejte. Ne, to není jenom jako v etapě, to je za každým volantem v normálním provozu. Takže ani normálně v autě jednou rukou pojídám, poslouchám ladí muziku, ne. Jak se drží volant jednou rukou? No, tak jak nahoře. A jak se drží správně volant? 3/4 na 3, já to vím, to je vaše pravidlo. Po obou stranách. A aby člověk věděl, jak má natočený kola, že nemusí ručkovat. Přesně tak. Hlavně v zimě. Když to uteče do smyku a ty ruce nevíte, kde máte, tak nevíte, kde máte volant, že? Ta příčka, teď se díváte na tu příčku, to už je pozdě. A to je třeba reagovat hned a proto je důležité mít obě ruce na volantě. Vy máte, nebo jste partnerem projektu, který pomáhá seniorům kontrolovat svoje schopnosti řidičské. Když už jsme se k tomu dostali, řekněte mi o tom víc. Je to projekt Jedu s dobou, který je vypsán na pro seniory od 65 výše. Tam mají šanci na poligonech v celé republice jít si vyzkoušet svoje jezdecké schopnosti. Je tam teorie, je to na celý den, je tam dopoledne teorie, aby ten zkoušející nebo ten školící, který tam je, tak je naučí nebo jim zopakuje předpisy a různé novinky, které oni neznají. A pak odpoledne tu teorii zkouší v praxi. Nepřijdou o papíry, když tam v tu chvíli... Ne, to jsem chtěl říct, spousta lidí, mám kamaráda, ale já tam nechci, protože co bych přišel o papíry. To nejde o to, aby ty lidi byli někde penalizováni tam, nebo obody, že se mají strach. No. Ne, to je proto, aby si každý se svým autem si to vyzkoušel v podmínkách, které můžou nastat. Protože ten smyk na zkušebním poligonu se dá lehce zvládnout, protože tam je všude prostor. Když to je na silnici,
stane se to v prostoru, kde je opravdu omezený prostor pro únik, tak je to pro ty lidi nebezpečné. Pane Messie Dakar, smím se zeptat, pozorujete i na sobě s věkem změny řidičských schopností? No určitě. Já jsem jezdíval hodně rychle. Teď už opravdu jezdím podle předpisu, protože není kde spěchat. A stíhám všechno, co se dá jako stínout, i když ty předpisy dodržuju. Já si myslím, že obzvlášť ve vesnicích nebo někde, kde je pohyb lidí nebo dětí, obzvlášť, je to velice nebezpečné. Máte nějaká pravidla základní, co říkáte? To si myslím, že se může hodit úplně všem řidičům. Držet volant tři čtvrtě volant jednoznačně držet oběma rukama. Protože někdo řekne ve tři čtvrtě na tři, ale tu druhou ruku používá někde jinde. Tak dneska je velká výhoda, když je spousta aut s automatickou převodovkou, tak není třeba tu druhou ruku používat někde jinde. Je opravdu dobré ten volant držet pořádně. Jaká další pravidla máte, jaké zásady? Tak jednak dodržování té rychlosti, protože spousta lidí se ptá, jak to auto jede rychle a jak zrychluje, ale nikdo se neptá na to, jak se dá rychle zastavit. To je pravda. A to někdy nefunguje ani třeba za bezkou, jo? Když jdete někde na ledě a opravdu to jste rychle, tak to zastavení je problém. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli můžu i do osobnější roviny. Strašně mi vadí slovní spojení, za každým úspěšným chlapem je nešťastná ženská, to mě rozčiluje. Ale moc se mně líbí slovní spojení, za každým úspěšným chlapem je silná ženská. Vy jste jednou ženatý, je to pravda? Ano. A vy jste pořád ženatý, je to pravda? Ano. To je, já mám strašně rád příběhy manžele Svěrákovi. Funguje jim to. Manželé konkolští jsou spolu pořád. A já si myslím, že prostě dlouholetý manželský svazek by se měl počítat mezi životní díla. Že to opravdu, to nespadne z nebe, to se nestane samo. Řekněte mi, jestli se smím zeptat, máte nějaký pravidla u vás doma, jak to funguje, aby vaše manželka Danuše zvládla ty chlapy posedlý motorem a ty cesty a to ježdění a zase vy, abyste jí zpátky dali nějak pocítit, že to vnímáte, že si ji vážíte? No, tak zaplať pambu, moje žena to se mnou vydržela. Neměla to lehké a nemá to i dodnes, ale já jsem celý život, když jsme se poznali, jsem pracoval v Tatře. Jezdil jsem jako zkušební řidič, takže jsme jezdili na nějaké testování po světě, takže to nebyl jenom Dakar. Tam to bylo třeba ještě delší ty přestávky, když se nebyl půl roku nebo 11 měsíců doma. Páni. A žena to i s klukama zvládla všechno úplně na jedničku. A něco, jak spolu komunikovat, jak přistupovat k druhému. Víte, máme 50% párů se rozvádí, do 7 let se rozvede snad, já nevím, třetina manželství. Je něco, co byste jako vzkázal? Já nechci, aby to bylo jako, že tak já vám teda poradím, ale opravdu, jestli máte něco. Radit to nebudu. Ale opravdu třeba i to odloučení možná v některých případech je dobré, protože člověk jako se vrací domů a váží si toho, že to funguje, že doma je pořádek, že kluci rostou a že nedělají lumpárnu. A to všechno měla žena na starosti. Dobře. Tak já vám mnohokrát děkuju za tohle povídání a děkuju za to, že jste přijel. A hodně zdraví přeju. Děkuju.